Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká Marilyna Mansona a jeho tvorby Mechanical Animals. Úplně úžasný alba. No a jak jsem sliboval, tak jdeme na video, nebo jdeme, ono to není ani video, je to vlastně hudba, je to písnička Model Number 15, a to znamená model číslo 15, nebo taky, jakoby já tomu někdy ze strany říkám, modla číslo 15, protože vlastně ten ikonoklasmus a to uctívání těch celebrit jako model moderních je docela tady typický. Ta písnička opět pokračuje v tom trendu, jo, jsem falešný jako svatební zákusek, jsem zmatený a vím, že jsem homopolitní, blabla, správně politický, jsem nový model, jo, nemám nic uvnitř a tak dál. To není úplně tak důležitý, ten důvod, proč dělám tohleto video je, že tady Manson vlastně poprvé používá hodně hlasitě to číslo 15. On používal numerologii už na tom bývalém albu Antichrist Superstar. A vlastně ta 15, proč je tak symbolická? Za prvý teda 1 plus 5 je 6 a víme, že 6 je za číslo. Za druhý 15. Karta v tarotech, a to je velice důležitý, protože taroty vlastně mají jenom 22 karet a jsou spojený s každým písmenem hebrejské abecedy a s cestama na stromě života kabalistickým. Takže jich zase není tolik. A 15 je ďábel. Jo? A právě proto Manson dost často používá 15, používá sebe jako symbol omegy a na hlavě má 15 tlačítek, možná jste to viděli. A to je opět zase symbol. Jo? To znamená vlastně výtvor. Je to alegorie asi na zjevení svatého Jana, což je poslední kniha v Bibli, že jo? Kde je konec světa a tam je napsaný, že všichni ty prostě prázdní, co budou vzdávat hold čelmě, budou mít na hlavě to číslo. Jo? A on používá kódový vlastně 15 těch tlačítek, jo? Že seš model číslo 15. Že seš ten nový moderní model, který prostě opravdu slouží už tomu modernímu konzumu. To číslo 15 vlastně používá ještě v té skryté písničce 15. Protože víme, že Alfa má 7 písní, Omega má 7 písní, ale je tam jedna písnička, která symbolizuje transformaci. A potom se k tomu znovu vrací v písničce 15 až za dlouho v albu High and the Flow. Takže to jenom k té numerologii, zkoumejte to určitě. Dál různé symboliky na albu Mechanical Animals, ono jich je tam víc. A já se k některým z nich ale dostanu až na tom Hollywoodu, až budu vzpomínat.